chodí, co? Prosím? Že na halu moc nechodí. Tak já to tady poprvý. Aha, jo, tak to. Super, no, tak jo. Tak se to do kroku, jo. A sedlej. Super, to bylo pěkně dozadu. Dobrý. Jestli to zvládne kročil sám do tomu předu. Bylo pěkně, to bylo pěkně. A nesmíme. Co? Jo? Co? Ale vidíš, že to tady na něj malý. Je to na něj malý, je to na všechno, jak ví o koně. No a on ještě jak... Tohle ještě tak naponíká, ale tohle prostě... Bože. Tak. Obloukem změní směr, jo? Tohle tady je směrčí. Co? A znamená to opravdu si ho vohnout, tady si ho přestavět, natlačit ho pravou holení ke stěně, jo? A už kouká přistavený do pravý ruce. Jo. Jo. A hezky dlouhej, dlouhej na oblanej pěkný dlouhej. Možná tady jenom koukal na koně s pětou. No. Teď jsem ti to říkal. Jo, no, no, já ti pak zavolám, jo. Moc hezky, ale. To jsme mohli říct. Uděláme to samý na druhou ruku. Takže přechod do klusu. Zůstaň tady na kruhu. Seď na tom koni pořádně v těžišti, nesmíš ho neustále opouštět tím způsobem, že se furt hlaví do předu. Moje ruce. Je. Nebo já ti vystřídám? Ne, já spolkujem na to. Dobrý. Ať se natáhne ten hřbet, ať se uvolní, jo? Bezva. Pěkný. Tak. Sekneš jízdárnu v polovině, jo, a v tom kroku takhle, jak ho máš, tak ho jenom lehce jakoby ustoupíš do strany a vyjedeš na dolů k těmi, jo. Jedeš rovně a sem, jo, někam do X skoro, a tady si ho začneš maličko strkat holený otěž a vyvedeš si holenou otěží a pravou holení na dlouhou stěnu, jo. Pozor. Pozor.
šup. Tak, ano, nezva. Ještě. Tak. Ano, teď to tam bylo. Tak, trošku, ano. Zaplať vám mu daty dali. Super, odřej tam doleva. Zlomíš, tak už ten kůň prostě úplně se nemůže nic v podstatě, zamezíš tomu, aby mohl fungovat. Tak, a jdeme. Dva. Krásně. Jo. Sexton, nepředkláněj ty ramena, furt je máš takhle hozený dopředu, zbytečně. Jo. A lopatky na podstatě od toho kůň je rovně. Dobře. Jo? Hele, a žádný permanentní... Jani, žádný permanentní kvartky. Tam máš takhle, zaparkuješ tu nohu a myslíš si, že když tam budeš vzít 50 kg, tak říkaj, že tu bude něco dělat. On nic neudělá. On prostě... Jako v ten moment, že se na to tak chovat, jo? Ťuk. Ano, levá holeň, pravá utěša. Ťuk. Tak. Jo, a levá kyčel. Šup, super, jo, teď to zafungovalo, bezva, 2-3 kroky. Jo, je to mladý zní, že nemusíte dělat prostě, jako jo, první kyčel. Jo, ale to byla, já jsem to ještě vůbec celý to byla moje kytka, protože já jsem určila dopředu, nešla jsem do strany tady. No, musíš si to prostě představit, že jasnou představu toho pohybu, jakmile si ji představíš, tak to tělo tvoje začne fungovat mnohem líp, protože najednou prostě automaticky začne vysílat ten signál. No, jo, ten kůň, to jsou tvoje nohy. On to bude dělat, protože prostě to tvoje tělo ten signál vyšle, ale musíš tu představu úplně prostě zmotný. On to začne fungovat. Teď by tam měla být tušivka a maličko ho opravit. A jo, já nemám tušivku. No. A tady není nějaká.